Drahý soudruhu prezidente, jsem rád a myslím, že mohu říct, že i ostatní soudruzi učitelé a soudružky učitelky jsou šťastny, že se nám díky vám vrací do společnosti, tak říkajíc, stranická linie. Kéž by se nám brzy vrátila také do školství. Víte, těch posledních 25 let bylo absolutně nesnesitelných a hlavně zmatených. Jak pro boha my, zkušení pedagogové, třeba máme vlastně učit ty husity? Tak byli hodní nebo zlí? Věřím, že teď, když jste oznámil konec naší orientace na USA a Evropskou unii, můžeme očekávat pozitivní změny. Až vystoupíme z té odporné havlistické Evropské unie a z toho NATO, myslím, že bychom mohli využít, jak jste říkal, zkušeností čínských soudruhů, jak stabilizovat společnost, například veřejné popravy nebo ekonomice bychom mohli pomoct prodejem orgánů takzvaných opozičníků, i když si myslím, že třeba Kalouskové játra by asi nikdo moc nechtěl. Velmi se mi líbilo vaše přivítání soudruha čínského prezidenta. Jen taková drobnost, víte, tomu sázení stromu chyběl určitý kontrapunkt, určitý protipol. Chtělo to při té příležitosti třeba spálit evropskou vlajku a v pozadí takový pěkný dav by mohl spontánně skandovat třeba život socialismu, smrt kapitalistům. Samozřejmě smrt těm zlým americkým kapitalistům, ne těm hodným čínským, to dá rozum. Bylo to hezké, ale do příště by to chtělo, pane prezidente, víte, přece jenom při vítání soudruha čínského prezidenta by bylo vhodné, abyste se trochu předklonil, když s ním budete mluvit, a až budete pronášet svůj projev, alespoň při vítání by mělo být přece jen v čínštině. Vždyť rusky jste se naučil tak hezky, tak se určitě naučíte alespoň pár slov čínsky. Já jsem vám připravil takovou didaktickou pomůcku, abych vám to zjednodušil. Bude stačit, když se zaposloucháte do mého hlasu, párkrát si to pustíte a s vaší fenomenální pamětí si myslím, že se to velice snadno naučíte. Tím tang činaj de kuanti. Wo kej ni če tchaj? Van ty čankajšik. Wo žijan vej ni fu. Wo de kung pao? Ši ni de kung pao. Wo de shui zhuzhu? Ši ni de kung pao. Wo de ping pong? Ši ni de kung pao. Nin milo shi.